Cvičím v takovémhle vedru a do snu dá to docela zabrat. Ondro, ten dneska zůstal nyní na hotelu, to je zítra, tak se mnou. Co očekáváš? Jaký jsou očekávání? Nejlepší jsou ty otázky, s jakým výsledkem bys byl spokojený a tak. Znáš to sám, nicméně u mě je to tak, já budu spokojený v cíli, když budu spokojený. Je to samozřejmě o tom, jak si člověk, jak vysoké latě si dává, jaké cíle. Ale já to řeknu tak, ono je to strašně složité. My máme 9 vyhraných dakarských etap, máme 3., 4., 6., 7. místo, máme vítězství na Velké Veli na Silkové, naposledy v Maroku, ale jsme malý privátní tým, který stojí proti továrnám. Ten výsledek se v určitých periodách objevuje, ale samozřejmě mezi tím je spousta vypadnutí a zklamání, ale to, co jsme zajali do této chvíle, tak jsme zajali jenom díky tomu, že prostě zatím jdeme a ty cíle nemáme malé, ale nebudu vykřikovat, že tady jdeme vyhrát, to je nesmysl, to se ti vrátí jako bumerang. Na druhou stranu, my když jedeme, tak závodíme. Takže takhle. Jo. Já budu v cíli spokojený, když budu spokojený, když lidé kolem mě budou šťastní a zdraví a rodina, protože všichni tomu kolem nás fandí a žijeme proto, takže takhle. Spíš půjdu na ten pocit, než na konkrétní číslo v cíli. Ta navázanost na ty týmy, vůbec možnost kohokoliv oslovit, pobavit se s velkýma hvězdama, o kterých si v dětství snil, tak tady ten Dakar je otevřený všem. To se mi líbí moc. Vůbec ten, když to řeknu, to zázemí a bivak. A je to jedna rodina a prostě já jsem to navštěvoval od dětství, od nějakých svých 10 let, díky tomu, že jezdil Karel, takže já to můžu porovnávat i s tou Afrikou, samozřejmě se to někam vyvinulo, ale to je to, co mi na Dakaru se strašně líbí a co se týká zpátky té víry, věřím, určitě pomáhá jít do věcí s pokorou, než sáhodlouze něco hlásat a spíš to udělat nenápadně a kolikrát se ten úspěch dostaví v době, kdy to ani nečekáš nebo už nedoufáš, že naopak. Ono je to, na Dakaru je tisíce možných scénářů a není to jenom o nás a je to o všech lidech v tom týmu, o tom okolí. Může tě v jedné chvíli špatně navést fanoušek a rozhodne tvůj celý soutěží. To znám, když ti ukážou. Jeď tam. Ano. To znám. Tam já hodně selektuju, třeba mám takovou poučku, že co se týká Silkové Rally, Rusko, Kazachstán, Čína, tam když mi ukázali, do toho jsem vůbec nešel, tady hodně řeším, co to je za člověka, jestli popil nějaké červené víno a je na duně a baví se tím a je tam spousta borců a mají z toho srandu, že tě pošlou někam, anebo je to rodina, nebo vidíš, že to jsou fakt jako srdcaři a musíš odhadnout i ty lidi, kdo tě v tu chvíli naváděl, ty máš malou milisekundu na rozhodnutí, že jo? Jinak si tam, takže... Znám to, jak je horizont a teď když tě ženou, tak řeknu popravdě, já ubírám. Jak tam jsou lidi, tak ubírám. Když tam nejsou lidi a není to v roadbooku, tak neuberu. Ale tam jsou lidi a ukazujou dávej a v 99% tam je nějaký problém. No. Protože oni mají připravené kamery a čekají na to. No, je to tak, no, je to... Hold jako lidi chtějí takovýhle věci, no, to tak je. Zeptám se ještě, probíral si třeba s Karlem vůbec to Peru, nebo tak asi ono není moc co probírat, jak jsme se o tom bavili. Se může pak probrat před. Ale jestli nějak jste řešili, nebo jste se bavili vůbec o konkurenci třeba, kdo bude největší nepřítel určitě, nebo ne nepřítel, to je špatný slovo, kdo bude největší soupeř, taky samozřejmě se dá určit až po, protože ono na Facebooku průběžní výsledky během roku tak nějak vypadají, ale ono to pak je všechno jinak, ale jestli vlastně máš respekt samozřejmě chápu, že máš respekt ke každému, ale opravdu koho očekáváš, kdo by zase mohl prostě obsadit ten top? Tak ono to je jednoduché, ve všech těch motorsportech je to rozdělené na továrny a potom jsou privátní týmy. My patříme mezi ty privátní týmy, de facto nejmenší možné jedno soutěžní auto v závodě
ale ta šance tam je, proto jezdím Dakar v kamionu, protože tam ještě ta malá šance na ten úspěch je, ať říkám, je to v určitých periodách, kdy se to dostavuje, protože ty si musíš projít vším tím, co už má dávno tovární tým vyřešené. Tovární tým během závodu najednou objeví, že má jednu chybu na jednom autě, která se projeví až po 3. etapě. Dobře, to jedno auto, ty jejich to odnese, ale oni mají v závodě další 3 nebo 4 auta a okamžitě tu závadu odstraní na těch všech dalších autech, takže ty další už ten problém nemají. Zatímco u nás, když se to projeví, tak se to projeví vždycky na jednom kuse a neustále si musíš projít vším. Logicky nemáme toho tolik najeto, protože neustále, když se na tom našem autě pracuje, tak v tu chvíli nejezdí, zatímco oni vytáhnou druhá, neustále trénují. To je velký rozdíl. To nebrečím, ale to je konstatování faktu, tak to prostě je. To je vždycky rozdíl mezi privátem a továrnou, ale jak říkám, šance tady je, proto jsme tady. Takže kdo je tady rozhodně největší, tak je Kamaz a Deroy, který má tovární podporu a jsou to dva obrovské týmy, které tam budou hrát velkou roli a velmi se začíná profilovat MAZ běloruský, který má taky tovární podporu. No, to velmi silný tým, takže hlavně u nich nikdy nevíš, tady tyto týmy rozhodnou, že jednička bude během až po 2. nebo 3. etapě změní tu... Jako v motorkách. Ano, tu režii. Na startu má každý šanci. A pak je jasná týmová strategie. U nás to je jednoduché, my tím, že jsme jediní, takže my se nemůžeme moc otáčet za sebou, nemůžeme nikoho extra čekat, nějakou extra velkou pomoc, takže taky nemůžeme jet s tím, že nám auto přes noc postaví. Tak to prostě je, ale to zase je to možná větší dobrodružství. Určitě je, já to znám ze svých zkušeností, že člověk bojuje vlastně proti Goliášovi, tak je to prostě Goliáš, ale i ten je porazitelný. Ale ti podám, samozřejmě to jako, doufám, že si takhle podáme ruku prostě v cíli, a že bude pivo. Mám hodně slivovice, moravský slivovice a těším se na to. A já ti přeju brzký návrat do Řídítka a tam, kam patříš. Děkuji. And